Takže čau, zdravím všechny svý fanoušky, tady mistr Jarekovský ze studia Workstation. Chystám pro velký úspěch druhý díl setíku Breaktime. Ta věc bude mít zhruba 27 tracků a bude o čistokrevný funk, breakbeat a budou tam takový ty hiphopový prvky, scratche, dost rapů, takže pro ty z vás, co mají rádi tyhle ty věci, samozřejmě tam budou i starší tracky, nějaký covery, takže pro ty z vás, kdo mají rádi funky a breakbeat, chystám druhý díl a zhruba mezi svátkama mám to na mixu. Chystám k tomu nějaký videjko, takže těším se na vaše reakce, až to vydám a uvidíme se teda někde na party, zatím čau.